úspěšní odchovanci tachovského hokeje bratři Filip a Matyáš Krasanovští zamířili společně se svými blízkými před pár dny do obřadní síně zámku. Slavnostně je tady přijal starosta Petr Vrána. Důvod proto měl víc než pádný. Oba mladí sportovci za sebou mají velmi úspěšnou sezónu, když se svými týmy vybojovali postup do vyšších soutěží. Konkrétně pro Filipa byla právě skončená sezóna doslova snová. S celkem Humeného zvítězil ve slovenském poháru a následně i ve slovenské hokejové lize, čímž klub získal historicky poprvé extraligovou příslušnost. My jsme šli, neměli jsme největší rozpočet, řekl jsem to už několikrát v rádiu na Slovensku v Humennom, sešla se parta bláznů. Byla parta bláznů, která si šla zahrát vždycky středa, pátek hokej, aby jsme mohli mít sobotu, neděli volno, takže my jsme vyhrávali všechno, co se dalo a najednou jsme poráželi ty největší favority. My jsme snad do ledna byli na prvním místě. Pak prý sice přišla herní krize, kterou však Humenné zvládlo a po dramatickém play-off slavilo triumf. Dodnes má prý Filip v živé paměti zápas před vyprodaným stadionem favorizované Žiliny. Bylo to něco neskutečného, najednou jsme vyhráli na nájezdy, a doteďka tomu nikdo nevěříme a byla taková jedna hláška sezóny, to vymyslel trenér, že prostě my jsme neměli nic navíc nejlepšího, neměli jsme prostě nejlepší hráče jsme měli, ale měli jsme ty, co jako přepláceli ostatní v takové podmínky finanční a trenér vznikla hláška, to je Humenné baby. No a my jsme s tou hláškou jeli celou sezonu a najednou všichni jsme seděli a všichni, tak to je Humenné baby, no. To byla taková ta krásná hláška sezony a byla to hlavně pohádka, zbláznili jsme celý Humenné. Kde zakotví 25-letý gólman v nadcházející sezóně je zatím v jednání. Jeho přáním a cílem je zahrát si nejvyšší slovenskou soutěž. Já teďka trénu si tady v Mariánkách a čekám, co mi agent řekne, na čem se mi dohodneme a uvidíme. Ale doufám, přál bych si zahrát si ještě slovenskou extraligu, lebo jsem ji před 3 lety hrál za Liptovský Mikuláš, takže bych si to chtěl znova zkusit. Filipův mladší bratr Matyáš je aktuálně hráčem Meteoru Třemošná. I on označuje uplynulou sezónu jako pohádkovou, když se svými spoluhráči získal přímý postup do republikové ligy juniorů. Povedlo se úplně všechno, každý zápas, kromě jednoho v Jindřicháči, ale my jsme neskončili a pokračovali jsme až k titulu, no, se dá říct. A teď budeme hrát tu druhou juniorskou ligu a tam už to bude jiný oříšek, ale chtěli bychom jít do extraligy, ale to už bude jiná liga. Je to poměrně unikátní situace, kdy se nám opravdu sešli sourozenci, kteří oba mají talent, zřejmě od Pána Boha, a dobře reprezentují Tachov a právě proto jsme je rádi přivítali v obřadní síni na této krátké ceremonii. Tak s Tachově jsem začínal, že jo, a jsem moc spokojený. Jestli se můžu i vrátit vždycky domů za rodičema z Plzně o víkendu. No a jsem rád, mám tady i kamarády, kteří hrajou za jiný tým a bavíme se všichni společně. Tak je to velká radost, je to taková trošku srdeční záležitost, že jo, Tachov, vyrostal jsem tady, narodil jsem se tady. A pana starostu znám, začínal hokej, takže malými kručky mi trošku i on pomohl, takže je to takový krásný a je to takový dost symbolický.